Más relevista a gola de bolsita. Čest práci, rukám krytá, hanba ve platě. Kam to dáme? Vy to řídíte. No. Já nevím. Tak asi ještě bazaru. Dobrý teda, že se odvážil. Jsou docela nízko. A teď už, jako, je to takový lepší, ale lepší. A nejde 300 pod tím. No, tak to víš, že ani 200 nedodržíš. No to, určitě. Ale je to dobrý. Ne, to ne. Ona bude dva kýba. Teď jsou zvěry a nech tam vypadá kýlo, dobrý. Tak začínají v 10 hodin, to už vlastně začali. Někteří přiletěli i dřív, než jste přišli vy, ale oni museli chodit po nožičkách. Hlavní program, pokud se to tak dá nazvat, spíš ty letové ukázky, a prosím, nedotýkejte se ani vrtulníku, ani letadel na zem přistanivších. Tak ty začnou v 1 hodinu s tím, že pak budou pokračovat ty jednotlivé ukázky, to vám vždycky nějak vyhlásíme a řekneme. A kolem 2 hodiny, respektive poznáte, kdy budeme tak víceméně mít ten hlavní hřeb programu, a to budou ve 2 hodiny přiletí 2 gripeny a trochu nám to tady provětrají. Takže do té doby si užívejte prohlídek letadel, o prohlídku vždycky požádejte. Když nám přispějete nějakým drobným penízem na naše aktivity, tak budeme určitě rádi. Může to být nejenom drobný, ale i papírový peníz, jo? To samozřejmě taky. A samozřejmě můžete si dát něco dobrýho na občerstvení. Tady slečna, naše pilotka, nám vybírá v takovým krásným letadílku, vybírá ty peníze. Všemu létajícímu personálu a hlavně, aby nám nepršelo. Všichni děti se chtějí volit vrtí za gátou, nechceš taky? No. V případě tento vrtulník je v soukromém majetku, ale není to ještě ten. No, já si myslím, že no, ještě to nech, trošku nepomadá.
obrazce. To už teda máte špatnou famu. Tak... Nám tady udělal nějakou letovou ukázku. To tady uvidíte vlastně na té letišní ploše. Tady nikdo nedělal vlastně. Jsi ještě na hovno. Úplně na hovno. Viděl jsem, že to máš hožený no, právě, jsem chtěl vědět s takovým sráčem, že prostě nemůžeš tady na hlavní ploše. Probíhá letová ukázka v Jirníku nad dráhou, takže si vyčkejte a prosím i Oskar na brýlky, aby vyčkal na vůbec té zatáčce. Zatáčeme s vámi rozumím, vyčká na západní části vaší základny. Oskar na západní, děkuji vám za každý dobrý. Starty už jsou potom trošku horší, tam už to pohybuje vlastně a délka toho vzletu řádově prostě kolem 150 až 250 300 metrů, ale že to je taky nějaká. Tak uvidíte, jak je zachycen a znese se vlastně.
dostanou velice krátká. Takhle to vypadá, když je to prakticky to též. Padáky jsou stejného typu. On mi asi dá záležit, aby šel opravdu před vás. Tak, ale teďka koptám Jirku to opravdu vzadu. Thank you.
tam zima v tom? A je, je! Jo, jsem sice načukal do mraku. Nic horšího nás na to teďka celý pole zvíjí tady to. Tak, nešádám do toho. Letět v traktoru, záleží jakou rychlostí a pro změnu je to zdarma. Je to pro děti, aby se prostě děti... Ukážeme ještě jednou. Předpokládáme někdy nějaký přistaneč Melák. Na stránku 2.8.